Během života sní každý z nás tuny potravin, vypije hektolitry tekutin a vydýchá ohromné množství vzduchu. S potravou, tekutinami i vzduchem se do těla nedostávají jen pro život nezbytné živiny, ale také škodliviny a toxiny, jejich množství významně ovlivňují nezdravé stravovací návyky. Vysoký obsah tuku a soli v potravě, typický pro většinu tzv. fast foodových pokrmů typu hamburgerů a podobně, nedostatek čerstvého ovoce a zeleniny v našem jídelníčku, nadměrná konzumace alkoholu. K tomu připočítejme kouření, nejen aktivní, ale i pasivní, například pobyt v zakouřených místnostech a automobilovými výfuky znečištěné ovzduší velkých měst. Ve vyšším věku se k zatěžujícím faktorům přidává často i nutnost pravidelného a dlouhodobého užívání léků. O očistu a regeneraci organismu se starají játra, která si můžeme představit jako velkou chemickou továrnu a zároveň čističku našeho těla. Aby játra mohla správně fungovat, musí být plně funkční a nepoškozená. Zátěž spojená s detoxikací organismu játra poškozuje, nicméně jaterní tkáň má velkou schopnost regenerace. Vysoký obsah škodlivin však může tuto regeneraci zpomalit. K ochraně a regeneraci jater přispívá strava bohatá na vitamíny, zejména řady B, vitamin E a vitamín K. Důležité jsou i některé aminokyseliny, například metionín. V koncentrované podobě jsou tyto látky obsaženy ve speciálních doplňcích stravy, které můžeme zakoupit v lékárně. Pro správnou funkci jater se doporučuje dopřát svému tělu regenerační a očistnou jaterní kůru alespoň jedenkrát ročně, nejlépe po zimě, kdy je tělo nejvíce oslabené. Na trhu jsou v současné době preparáty, jejichž účinné a vyvážené složení očistu těla výrazně urychlí a pomůže tělu znovu získat novou sílu a vitalitu.